čas? Co tady sakra chcete? Jsem John Beckwith, kamarád Jeremyho Greye. Do boha, proč si to neřekl hned? Pojď sem, brácho. Obejmi mě. A pořádně mě obejmi, sakra. Posaď se. Jo. No teda, málem jsem ti ji natáhl, ani nemáš tušení. Haubajs. Jo. To je tvůj dům? Ne. Bydlím s mámou. Já. Máš hád? Hej, mámo, přines nám sekanou! Česi, to je dobrý, právě před chvilkou jsem jedl, děkuju. Fakt? Tak jak se má můj žáček? Jeremy. Jo, J-Bone. J-Bone se, věř nebo ne, bude ženit. Cože? Ha! To je idiot! To je ubožák! Dobře, zbude víc na nás. Jasně, mnohem víc. Už musím jít. Jasně, zlato, jo. Jen běž, když musíš. Děkuju. Buď statečná. Žiju si jako v pohádce. To je neuvěřitelný. Oh, chlape, no tohle. Přišel jsem, ani jsem nevěděl, co čeká. Budu upřímný, přišel jsem a snažil se trošku zorientovat. A tady kreslený pohádky, tvoje máma, ale na tebe ženský tak letě, jen se na ní podívej. Ta je fakt pohádková, to je úžasný. Hele, víš to? Dám si tu sekanu, dáme si sekanu. Fakt, dáš si? Jo. Já to věděl. Hej, mámo! Tu sekanou! A hned chceme tu sekanou! Co tam dělá? Nikdy nevím, co tam dělá. Nahoře. To je pohádka. Kde jsi vzal takovou kost? Tu jsem zbalil včera. Včera, jo? Jo. Byl jsem včera tady kousek na hřbitově. Umřelý kluk. Potkal jsi na pohřbu? Jo. Ten kluk se zabil na rogalu. Takový idiot. Zlato, letím, foť mě, zlato, a je po mně. Pakouš. Ty jsi ji potkal na pohřbu? Jo, občas ještě zajdu i na svatbu, ale pohřby, to je tutovka. Holky jsou tam nadržený, že už to ani není fér. Je to jako lovit ryby dynamitem. Nadržený? Jo, těsně nadržený. To snad na pohřbu? Zármutek je přece jedno z nejsilnějších afrodiziak. Něco si o tom přečti. To jsem nevěděl. Já to zjistil. Máma, tu sekanou! Sakra! Co sobota? V sobotu na jeden jdu. Půjdeš se mnou. Česi, já nevím. Nechci tě odsuzovat, protože jsi průkopník, ale... Není tohleto trochu moc? Je čas ovoce pěstovat, je čas sklízet. Je čas zabíjet i čas léčit. Čas bořit i čas budovat. Je čas plakat. I čas se smá. Je čas kameny rozhazovat, i čas z kamenů stavět. Je čas květiny sázet, květiny trhat. Proč ne? Je čas pole orat, i čas pole osévat. Čas ohně sklízet, i čas péči chleb. Všichni jsme milovali tohoto muže. Byla to vzácná lidská bytost. Nevím, jak to, ale já trpím. Poznal jsem... Bernard. Vážně úžasné. Opravdu. S každou smrtí přichází zrození. To je koloběk. Bude to dobrý.